Pro vánové nyní malé překvapení, které nikdo z vás neví, to je zvětša. Určitě ne. Původně jsem ti chtěl přinést brusle. Já jsem měl cestu na to podím, že bych tě tam nechci vyrazit. Ale nakonec jsem to taky opustil. Takže to ne. Teď zcela vážně. Dámy a pánové, nyní nastává malé překvapení. Nastává moment, který pro držitele může být skoro tak významné, jako jsou třeba narozeniny nebo Vánoce, když si rozbalíte dárek. Za 10 let aktivního zpěvu nyní nastává předání stříbrného odznaku Unie českých pěveckých sborů, který získává Eva Rytová. Získává čestný odznak zlatý od Unie českých.